Při rozborce nejprve vyjmeme ze zbraně zásobník, zkontrolujeme, zda je prázdná nábojová komora. Poté otočíme křídelkem demontážního čepu o 180 stupňů směrem před. Závěr stáhneme dozadu, mírně ho nadzvihneme a vysuneme ho z drážek směrem dopředu. Zároveň se nám oddělí od rámu zbraně vratná pružina spolu s její vodící tyčkou. Opětovná sborka zbraně probíhá přesně v opačném pořadí, jen s tím, že je potřeba ohlídat si při sborce polohu vratné pružiny. Po složení zbraně vrátíme křídelko demontážního čepu zpět do jeho pracovní polohy.